Zrožnu si tady na vás oči, ja si tady na vás posvítim. Co tady zas vole motáš týma svojima paznechtama plesnivýma, obě ruky máš levé, neviem co tady chceš očeštrovať. Ty že si doktor, držte si koule! Čuskundus, dámy a pánové, vítam späť jednu partitu 30 na Vietkong! Sme tady! Dneska je ten noční přepadovka. Se pár vesničanů z kmene Bahnar brzy přidá do CID. Nazdar Bahnar, nachcali jsme Kašpar, nazdar. Akorát včas, Steve. Jo, jsem rád, že jsme je dokázali porazit. Steve Stifler. Přiletěl, vole, do Vietnamu. Čarlíků se tam džungli potulovalo. To mě taky. Šuli nefůd za ty. Že chystají něco velkého. Myslel jsem si, že jsme jim zadky nakopali pořádně, když se posledně pokoušeli zaútočit tady na tábor. Já jsem gamer. Jo, co je uklizečko? Mluvíš s náma? Asi otočený zádama? A prsa máš veliké? Už přesunuli dost vojáků, aby ztráty vyrovnali. Máš velké prsa? Co je to kurva? Dívej, tady je! Tady je vetřelec, ty šuline! Ty vole! Hamstro zabil dřív než já! Prohrabali se, já jsem vyhrabaný jak hajzl. Jdeme, co máme dělat? Hamstře! Zahrab se, vole, oni se prohrabali. Kam je doprava, tudy má, já jsem hráč. Tak jdeme střílet, dámy a páni. Toto je taková velká, krátká mise, ale je velká v tom, že je tady přepadovka jak hajzl, padou tady na nás granátomety, minomety, všechno, co si dokážete představit ve válce, všecko to tady je a já to tady musím teďka pěkně pročistit, jak záchodovou mísu savem WC čistič. Takže si dávejte velký pozor, protože já jsem hráč ostřílený jezdec a rider a kukajte na to, jak to tady vystřílám, no. To je za náma už všecko? Že to za náma všecko? Ještě tady jsou náci. Všem jednotkám, tady šestka. Nazdar šestko! Ke vstupu do západního sektoru. Hej, hamster! Lezou odtamtud. Čekám tam. Konec. Jak mám ty kokonuté, vole, vědět, že je západní sektor. Nemám tady u sebe ledaj kokonuta, aby mě poradil. Ale můžeme si rožnout aspoň na cestičku. Já si na cestičku rožnu a ještě se na cestičku maličko připosilním, protože aby se nevydrželi. Aby se nebyl dehydratovaný, neupadl k zemi, vole, na poušti někde, vole, a neolizoval tam kaktuse. Tak! A co se tady bude stavět? Tady máme nějaké překližky, krabice. Všetci utěkali tímto směrem, takže si myslím, že to bude někde tady. Já si tady zatím dobiju ještě nějaké náboje. Tato mince už nemůžu vzít víc, já už jich mám jako hodně, jo. Už mám aj obvaz. Ale ještě nejsem ani zraněný. Nazdar, kokonuté! Vítaj. Teď to musíme uklidit a zjistit, jak se sakra dostali dovnitř. No jak asi? Já si myslím, že si prokopali tunel někde do západního sektoru. No oni jsou tuneláři. Joe, vezmi si pár vojáků Joe. A prolezte to na jich. Nuté. Kroketo. Severní část. Kokonuté. Budeš střílet? Jsi svajčený nebo jaký, vole? Máš ty oči skaroštáhle jak kinobox 16:9. Já zorganizuju skupinky na proskoumání zbytku základny. Tak do toho, chlapi, jedu, jedu. Umíš velit, bráško, umíš velit, já jsem střevlík, já tady střílim. Máš to mít, brácho, jdeme. Dobře, pane pirát, ukažte mi, jak se to dělá. Pěkně jsi poskočil. Tak, a co, jo, tam jsou náci ještě. Ratatata! Já se taky naratatuju jak ratata z Pokémonovely. Všechny cíle mrtví. Všechny cíle mrtví, no tak to jsme tomu moc nedali, ty kokote. Já se dneska potřebuju vyvinout, vole, z rataty na toho, vole, na Redicata. Takže tady musím ratatovat ještě hodně dlouho. Tady na mě nastražili pastiáš, no a ten mě ubral život, kurva. Ale já jsem ostřílený jezdec a kukajte, co já mám v záloze. Ne, granát ne, ten tam taky můžu hodit. Ten tam hodím. A nechci granát, já mám obvázek. Obvážem si šourek. A můžeme pokračovat. Co si vezmeme? Tady jsou to. Ty jsi s náma? Bráníme sklada. Kung tady, ale mi pobili. Kung Pao máme tady, ale mi pobili. Já se za chvilku pobliju. Bacha, debile! Zavazáš! No, tak je to v prdeli. Jsme zase bagnutí, dámy a pánové. O táto se už nedostanu. No tato se nedostanu. Dobře, já ti děkuju a zdravím tě, vole, do tvé rodiny. Pošlu pohlednicu, vole, za to, že jsi tady vykonával dobré služby, kurva. Ale potřebuju se dostat do táto! Hej, ty červeno ušáku.
Mám tě střelit do kebule. Mám tě střelit, vole, do toho tvého uklizečského. Tady čisto. Já vím, že tady je čisto, kurva, sice je tady všude hlina, zamrdal bys jen si boty, kdyby jsem měl nějaké, vole, raples. Ale teďka je mě to uprdele, chápeš? Já se potřebuji tato vykurvit ven. Nestřílej do mě! No tak co mám jiného dělat? Pozor, kam střílíš? Tady čisto, žádný dětkong. Tohle je na téhle hře originálního, dámy a pánové. Uděláte jeden špatný krok, ze kterým ta hra nepočítá a jste v prdeli. No, kroketáku, ještě ty se sem stav, pojďte sem všetci hoši, pojďte sem. Já tady mám víno, já vím, že ho ví, kokoti cítíte. Dobře, dobře, já už vím všecko, kámo, já vím všecko. Nazdar, kroketáku, ty jsi tady chyběl, vita z obvázek, vita z lékárničku, zaváž to tady všecko všeckým. Čupni si, za teraz mi cestu, ty kokoti hlavou ne, a všichni tady buďme spolu pěkně, tak. Čisto, žádný dětko. Jo, mám takový dojem, že jsi už to dneska třikrát říkal, ale nebudu, vole, se jako unáhlovat se svými počtami. Bacha do prdele! Blbče, co děláš? Blbče, co dělám? Chcu projít! Hoši. Tady čisto, žádný dětkong. Toto je neuvěřitelné. Amazing, toto je very amazing, homstře. Já to loadnu. Já jsem takový loadil. Jeden hráč, výcvik, jednotlivé mise. Rychlá bitka, hovno, nahrej! Noční překvapení. Pojď ještě jednou. No! To je poté, co jsme to tady vybili. Všem jednotkám. Ano! Už jdu. Přesuňte se ke vstupu do západního sektoru. Vstupuju. Kam jdeš za ty blbče? To je tady, ne, kurva! Viktor čistá. Viktor čistý, vole, Viktor kožený je čistý, vole, jak slovo boží, ty šuline. Zrožnu si tady na vás, oči, já si tady na vás posvítím, co tady zas, vole, motáš týma svojima paznechtama plesnivýma, obě ruky máš levé, nevím, co tady chceš očeštrovat. Ty, že jsi doktor, a ty, že jsi stopař. Šoure. Já tam prsknu jeden granát, ať je to efektivní, nevím, kde ten granát, ale mám na kterém čísle, nevím, proč ho nechceš vytáhnout, prosím tě, vytáhni ho, nechci ob vás tam, ani toto nechci. Granátek. Granátové jablíčko, no to jsem nehodil moc dobře, já se radši skovám, tak. Potřebuji se víc načahnout, chytej! Zase jsem se netrefil, ne, ježišmarja. Promiňte. Už vyletěl. Tady je, vole, aj toto, Silvestr, dívaj na to. Co děláš? Na haláču. Pane bože, to jsou nací, vole, exhibicionisti vojáci. Můžu až tímto střílat? Doktore, doktor ti nasere do ruk, tak možná může si to plesknout pod tu svoju uklizečku. Hadru, co máš na hlavě? Ježišmarja, ty jsi tady chyběl ještě, kokonute. Tudy má, tady to máme vybít. Hoši, zavoláme si. Hej, Bronxon. Jak to jde dneska? Bráško. Hoši, zkusíte to, jako dokážete na to vyšplhat. Gratuluju, kokonute, už se naučil základní pohyby, vole. To už můj mět pětileté batole má umět vylézat na pangéty, vole. Děkuju za léčbu, mám zavolat. Ford Escort ze Ford. Česko, tady Hawkins. Našli jsme vstup do tunelu. Kurva, Hawkins! Durovnic, zacpa to C4. Příjem. Tady šestka, rozumím, Hawkinsi, ale buď sakra opatrný. Neboj, příjem. Budu. Šestko, rozumím. Budu! Budu línek, já budu línek, opatrný. Ty si vždycky vyžereš nejlepší práci. Já jsem dneska nevyžral nejlepší práci, ještě jsem k tomu vyžral, vole, tady půl litra vína, ty šuline. A pak jsem si dal ještě slivovicu, aby mě bylo dobře po těle. Děkuju. Máme C4, sice jsme C4 měli, jak jste sami viděli už asi před 3 minutami, když jsem se snažil vyhledat granát, ale to vůbec nevadí. Dostali jsme C4 ještě jedno. Takže se vykonáme tady, vole, do tunelu. Pěkně blbý místo na přestřelku. Toto, kdo neznáte tuhle hru, tak v příštím partu nás toto čeká, tyto tunele podobné. Akorát, že nebudou krátké, jak tady, toto je na pár minutek. To máte prolezené, ani se tady nestratíte.
Ne? Ale až uvidíte, co se bude dít v dalším partu, tak z toho si naserete do sandálů. To vám garantuju, že v dalším partu si naserete do sandálu, jestli ho vůbec natočím, protože ta mise, co následuje, ta bude přibližně minimálně na hodinu a 20 minut. Takže na tu misi je potřeba, aby jsem si pořídil minimálně půl litra rumajzu. Půl litra rumiášu! Já jsem to spletl tu cestu, nebo už jdu správně, já nevím, dámy a páni, já jsem se teďka zamotýroval, já jsem se zamotal. A nevím, jestli teďka jdu správně, protože my to tady máme podminovat, vyhodit do vzduchu, aby tam, vole, Vietnamci nám nelozili. A jsme tady dobře. Tady dám tu C4. Tady dám C4. Kdyby to šlo, tak bych sem tady hodil aj grcku, nebo bych sem se tady aspoň vysral do toho košíčku, ale... Bohužel to nejde. Nestřílejte! Tady bude za chviličku pěkný bordel. Tady bude pěkně horko. A možná i bordel, nevím, jak to chceš. Každopádně, dámy a pánové, pomaly se už budeme loučit, protože já jsem říkal, už jsem ve statusu na Facebooku psal, kdo nemáte můj Facebook lajknutý, tak se podívejte do popisku. Tam jsem psal, že tahle mise bude krátká, ale další mise bude extrémně dlouhá, jak špageta, jak makarona, kurva, se sírovou omáčkou. Takže doufám, že jste na to ready, protože já na to ready ještě nejsu. No! Lezeme ven z tunelu! Vylez, prosím tě! Kapitáne Bronxle! Odkurvěte to! Kukaj! A jsou mrtví! Hotovo! Já se misi vyřídil! Takže dámy a pánové, tohle by bylo pro tuhle misi všechno! Tady jsou ještě nějaké statistiky, stavně se podíváme, kdo kolik koho zabil. Osobní statistika. Hawkins zabil 9, Hornster zabil 2, Kroketa zabil 1, Bronxen zabil 2 a Kokonut zabil 1. Ale je to náš nejlepší voják, jak už jsem říkal v minulém partituře. Každopádně, já se s vámi loučím, mějte se hezky, v popisku máte všechny, vole, lajkovací, followovací stránky, kde mě můžete followovat. Uvidíme se na Forfans, na Forfans v Praze 16. až 17. o víkendu. Kdo ještě nevíte, tak v popisku máte odkaz a vstupenky, kdo byste se chtěli stavit. Já se s vámi loučím, pro další part umrdejte 3000 lajčíkou. Až bude 3000 lajčíkou, tak budu natočit další part. Ten bude ale hodně dlouhý, na to se připravte. Bude delší než hodinu. Mějte se nádherně, líbejte se a čusáček hnusáček.